Hej. Pojď radši skákat. Ty asi víš, že další úroveň je Karate Kid? Jo. A já bych chtěl ukázat, co to znamená. Budeme tady probírat takové footworky. Bude se skákat. Šup, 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 šup. Co je footwork? Promiň. Práce nohou. Práce nohou. A druhá je šup, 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 šup. Cílem je skočit 6 a 6. Vany, můžeš vyzkoušet? Tak Vany, pojď teďka bokem a já pojedu dopředu a dozadu. Tak jo. Jo. Nohy u sebe. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Nádhera. Bylo 8, ale krása. Teď tak jdeme? Ještě. Já potvrdit. Přes tady lineu, jo? Skákat. Tak stačí skákat kousek, přesně. Výborně, nepotřebuji skákat vůbec dál. To se mi moc líbí. Hej. Jsem lepší, že? Jsem na tebe pyšnej. Jsem na tebe pyšnej. Úroveň po úrovni. Vany, pojď. Bum. Další práce nohou bude nohy od sebe k sobě. Side straddle se to jmenuje. Zkusíme, Vany, pojď. Já si to zkusím první jenom bez švihadla, jo, ještě. Samozřejmě. Takže od Vany, sebe. Vany, ty si můžeš připravit. K sobě. Super. Jo. Tak pojď. Dva, tři, čtyři, pět, šest. A je nádhera. Co? Taky ve světě, víš? Všichni jsou ve světě, jenom já jsem ve Švihejlandu. Stačí vyjet do světa. No. Dobré, ne? Taky jsi to zvládl, ale můžeš se zlepšit v tom, že to nebudeš... Ano, Vany? Nesmíš dělat. Jo, nesmím dávat tak nohy daleko od sebe, jo? Dobře, tak jo. Lepší? Nádhera. Vy jste tým výborný. Level 2, splněno. Vany? Trojka, poslední, pojedeme takzvaný forward straddle, nůžky, Vany, pojď, můžeš, a můžeš krásně bokem nám to ukázat, takhle jak to je, hop, hop, tak pojď. To ti dej nejmíň? No řekněme, že to ještě nebylo, jedeme 6 je cíl. A to se počítá jako jeden? Ano, a pěkně na špičkách. Aha, akorát v začátku jsi byla na patách. Takže jdeme, dívej, už se takhle můžeš připravit. Takhle se připravíš a jdeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tak pojď, na špičky se dej si nohy od sebe. Tak a jdeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Sedm. Výborný, máme. Ty jsi řekl na špičkách, já jsem byla na patách. Karate Kid, u konce. Výborný, splněno.